Jeho čeká nepříjemný zákrok. Já jsem zvyklý na svůj gauč. A tomhle neusnu. Je nestresitelný. Se tady zblázníme. A s ní se už dál nepočítá. Vy neumíte udržet aspoň 3 takty za sebou. Já chci, aby tu mý klienti odpočívali. Odpočívat budem co nevidět. Přesto se odhodlají udělat něco nečekaného. Jsme tu jako v kriminále. Radoslav Brzobohatý. Nikdy by mě nenapadlo, že budu vlastního otce vozit na rande. A Jiřina Bohdalová. Vybral jsem si vás, protože jste nejlepší ze všech. Vrásky z lásky. Ve středu v 18 hodin na CS Filmu.